Pojďte tady dopředu. Já si připravím obálku s otázkami. Poslouchejte dobře. Kolik vody spotřebuje denně, to je to utržený, průměrný obyvatel Jihočeského kraje? Smělá či nesmělá, to bych ráda věděla, co si kdo si o mě říká. Oni ti tleskají totiž. A třetí dobrá zpráva, to je to hlavní, kvůli čemu jsem chtěl s vámi promluvit, to je to, že tenhle ten areál od včerejška slouží veřejnosti. Nové je to krásné zvířátko, které stálo celé léto na Piaristickém náměstí, tak teď nám zdobí tu zadní část areálu. Kdo jste tam nebyl, jděte se tam podívat, stojí to za to. Zvířátko, jak možná jste si všimli na našich třeba webových stránkách nebo v novinách, hledali jsme pro něj jméno. Ten název, který dostal nejvíc hlasů, tak jsme vylosovali jeho, nebo vybrali jeho autora a ten by měl dostat dneska takovou cenu. Tak já bych vám chtěl představit Olivera Janovského, který vymyslel pro to zvíře krásný název a můžu ho prozradit ten název? Nebo? Že to řekneme spolu, viď? Je to tak? Tak jak se jmenuje? Čevava. Čevava. A ještě než přijdou dárky, protože ty jsi hodně zvědavej, co dostaneš, viď? Tak pojď řekneme spolu, jak jsi na to přišel, jo? Že jsem byl za vysvědčení na Piaristickém náměstí. Na Piaristickém náměstí a tam jsem se koupal a byli jsme na pice a našel jsem tam ten nápis. A dal si to dohromady se psem a byla to... Čevava. Super! Ten potlesk patří tobě. Oliver je si strašně šikovný kluk, protože ten název je vtipnej, výstižnej. Já doufám, že si ho všichni budou pamatovat a že se sem na Čevavu budou chodit dívat a budou tady potkávat i Olivera, který sem určitě taky někdy zajde. A potom ještě další dárek ti dá tady paní Alexandra Koláčková, která tu krásnou sochu celou vysochala. Samsung Galaxy S6. Aby ti nebylo večer smutno. Já ti to podržím, jo? To máš do pokojíčku na poličku.